Tak dobrý večer, přátelé. Jsem tady, trochu jsem se zpozdil. Dneska byl docela hektický den, takže jsem nemohl ani popíjet na svůj svátek. Takže teď jsem se vrátil ještě z Mladé Boleslavy na otočku. Předtím jsem byl v Doxech, takže bylo to dneska opravdu náročné. No, v první řadě bych chtěl samozřejmě popřát všem Josefům, tak i sobě, a poděkovat všem vám za přání k svátku. Bylo toho opravdu moc, takže jsem nestíhal odpovídat, ale teďka ještě až skončím to krátké živé vysílání, se budu snažit odpovědět na vše, co se mi nakumulovalo od 5 hodin až do teďka, protože v 5 jsem odjížděl do Mladé Boleslavy a teď jsem se vrátil. Počasí mizerné, udělal jsem po cestě pár fotek, ale už jsem to nestihl sem teďka vrznout, jak se říká. Takže ještě jednou děkuji všem příznivcům a přátelům, kteří mi poslali blahopřání k svátku. Moc si toho cením, věřte tomu, ač to třeba tak by nevypadalo, protože nemám vůbec sílu všem odpovědět. To je jak na Messengeru, tak i na Facebooku. Ale snažil jsem se, pokud bylo trochu času, a teďka se tomu ještě potom budu věnovat. Zdravím teda Kamila Vábru, Tomáše Bártu, ahoj Tome, Petra Chaloupku, Petře, takže seš asi doma ze služby, promrzlej, viděl jsem dneska kluky, jak mrzli teda neskutečně, tady třeba v Chuchli se střídají celní zprávou, ale jako vůbec jim to nezávidím, protože můj názor je takový, že to je absolutně zbytečný a že prostě jdou peníze z kasy na něco, co protože lidi už jsou dneska tak uvědomělí tvrdě, že si myslím, že raději sedí doma na prdeli, aby opravdu to nějakým způsobem zvládali. Takže Petře, ještě jedno ahoj. Honzíka Mudru zdravím, Evžena Rybu, dobrý večer, zdravím. Takže mi to tady nabíhá plně. Roman Svoboda, Margareta Procházková, Frolich, Miroslav Blažek, Pavel Štort a další a další a další. Takže přátelé Tomáše Knížíku, zdravím do Peru, což neznamená, že Peru prádlo, nebo že říkám, že zdravím Peru a Peru přitom. Je to opravdu až do Peru, do Anc, takže je to pěkná dálka odsud. Takže já doufám, že tam u vás ten kurva virus moc neřádí. Přátelé, nabíháte mi úplně neskutečnou řadou, tak jsem rád, že jste čekali na toto vysílání. Je mimořádné, protože si myslím, že i ta situace celkově pro nás, pro všechny je mimořádná. To víte, že kdyby to bylo v normálu a nebylo to tak zkomplikovaný a svázaný, že určitě by člověk mohl udělat pro to hledání pokladů a další věci daleko víc. Dneska jsem dělal rozhovor pro hradišský zpravodaj pro školu, tak to mě velice těší a zdravím na Hradiško svoje příznivce, kteří mi po 30 letech ještě zůstali, doufám teda, protože já jsem tam byl spokojený a na Hradišku jsou lidi přátelští, to znamená, že žádný konflikty nikdy nebyly, naopak, byla sranda.
od policejní stanice až po Guláše a po Petra a po Pervidlo a tak dále. Já si myslím, že za ty léta jsme si užili spoustu srandy, prvních májů, čarodejnic, dalších a dalších aktivit. Já vždycky ty díry, které jsem vykopal, tak jsem zase po sobě teda samozřejmě zakopal a nikdo si nemůže na mě stěžovat, naopak. Udělal jsem tam spoustu nových cest, které by normálně nebyly a dneska určitý lidi jsou rádi, že se dostanou někam, kde si můžou něco narubat. Tak, přátelé, Monika Nováková, vše nejlepší, děkuji, Moniko. Fischer Jan, nazdar, Huťáku, zdravím tě. Jacek Pigza, Michal Krejčík, Vasil Rybička, opět znovu, je to super, takže to jsem rád, Vasile. Přátelé, situace, která byla teďka, mě trošku zaskočila, protože byli jsme připraveni na to, že se budeme, že budeme vyprazdňovat rybníček na konopišti samozřejmě. Rybáři to měli i v rámci určitých dotací od Evropské unie, takže protože se tam bude dělat se současného stavu rybníka, tak se bude dělat rybník na povolenky rybářský vlastně, kde si budete moct koupit povolenku, budete moct chytat ryby. A věřte tomu, že kdyby mě vyšlo konopiště, tak že tam nasadím takový velryby, že vám to utrhne háček i s vlascem. A nebude vám stačit naviják. Já jsem vlastně využil toho, to, na co jsme tak skoro rok čekali, i když jsme měli připravené náhradní řešení, to znamená, měli jsme připravené tubusy, které prostě jsme na místech, kde se teda naměřili nějaké anomálie, které by nějakým způsobem indikovaly to, co jsme, co tam hledáme. A všichni už víte určitě, že tam hledáme 400 cihel bankovního zlata po 15 kilách. To není nic tajného, protože to kdysi vyšlo i v časopisu Blesk a byla k tomu povídání a rozsáhlý článek. Ovšem samozřejmě my máme v ruce nějaký trošku důležitější materiály, které zveřejněny nebyly, takže máme trošku výhodu. A pak máme i výhodu v tom, že v roce 1986 pak v rámci nařízení ministerstva vnitra v akcích Ukryty na tom pracovala speciální skupina. Krycí název této aktivity byl Jantar. A oni vytipovali místo u papírenského rybníka, kde probíhaly bagrovací a měřící práce, nic se nenašlo. Tudíž samozřejmě po určitý době, když jsem převzal tu iniciativu, já jsem tam už byl dlouho, dlouho, celou dobu. Ovšem jsem hledal něco na základě svědectví pana Jerouška, který byl podkoní u generálmajora Karaše, a celou válku se jim tam staral o koně, který, a to jistě víte, kdo sledujete ty moje zadání a moje pořady, tak víte, že se jednalo o to, že přivez na kozlíku s německým vojákem někam na louku papundeklový terče a že tam byla vykopaná ohromná velikánská díra. Už jsem tam nechal spoustu času, spoustu peněz a spoustu práce díky i svým kamarádům z party ze severu od Pelkřimova a tak dále, a tak dále. Nebudu všechny jmenovat, to by bylo zbytečné, ale udělali jsme tam opravdu kus práce, kus měření, dělali jsme tam i pokusné vrty. Samozřejmě na vše jsme měli povolení. Ještě jednou tady přečtu, takže Martin Rouče,
Přeje všechno nejlepší, děkuji ti. Stanislava Novotná, Zdeněk Pojáz, Pojtásek, Michala Sajnerová, dobrý večer, zdravím Michalko, Antonín Hudský, přeju nás, zdravím na sever, Liberec Jablonec, Ivan Jan Bačí na zdraví, Ivane, já tě taky zdravím, děkuji za přání k narozeninám, tak a budu pokračovat, než to zase naběhne, protože je to opravdu zahlcený, ta levá strana. No a mezi tím teda samozřejmě v určitým té době se konopický rybník vypustil a probíhaly tam bagrovací práce. Ač jsem neměl rozluštěný plánek žádný a neměl jsem ještě ucelený ten spis, tak jsem si udělal spoustu fotek. A pak, když jsem takhle seděl prostě nad archívem a dumal jsem o tom konopišti, tak najednou mi prostě se rozsvítilo v té mý makovici a říkám, Ježišmarja, když tohle už jsem si fotky někde viděl. Jedná se o ten Žofínský most. Takže viděli jste všichni fotku, kdo jste byl dneska na mých stránkách, tak jsem ji tam dal svalně. A dal jsem tam přesně tuhle tu a takhle to vypadalo v době, když se tam bagrovalo. A najednou se mi to prostě rozsvítilo a najednou jsem viděl, že to někam patří a koukám na plánek na německé a vidím, že jsou tam piloty, kůly, že je tam předělaný jakoby most a říkám tak a jsme doma a máme to. Jenže celý rok vlastně jsme čekali, od minulého roku jsme čekali až do teďka, až nám to vypustějí. A to je naposled, co se teďka tento rybník vlastně vypustil. Bohužel v sobotu byl výlov a okamžitě po výlovu se začal upouštět papírenský rybník, takže voda stoupá, stoupá, stoupá. A stala se mi taková nemilá prostě záležitost. Skoro celý týden jsme makali pod mostem, znova jsme to změřili, koupil se u lovce pokladu detektor, který údajně podle odborníků je špičkovej, skoro 60 tisíc. Samozřejmě se musel někdo s tím naučit, v tom nastavování, protože jeho diskriminace, jeho nastavování je dost složité, ale je na špičkové úrovni. Ovšem, nemyslete si, že budete, zapípáte, tam vám zapípá zlato a kopnete dvakrát a už jste na cihlách. To jsme si mysleli, že budeme na cihlách. Ovšem, krásný signál na zlato, všechno, eliminace, železa, jiných kovů. No a skoro v půl metru jsme našli pozlacený pozlátko. To byly pozlátka, který takový VIP, který se dělali dřív a byly vlastně takový na tom žlutý obaly, jakoby ty pozlátka. A ty obsahují zlato. Takže vidíte, i v přejírových obalech najdete zlato. No takže jsme si párkrát kopli, udělali sondu a zlato nikde. Tak nás napadla jediná věc, protože tam jsou označený určitý piloty, kde by se to mělo skrývat. Takže samozřejmě se vymyslel způsob, udělal se dvoumetrovej píchák a u každého kolíku vlastně je tam asi 11 řad po 4 kůlech a u každého kůlu se do hloubky 2 metrů udělala sonda. Prostě se to opíchalo, radši nebudu mluvit, hrozným způsobem. Bohužel, pátek jsme práci 8 hodin večer ukončili s
spousta lidí, tu běžců na kolách, rodin, kteří tam chodili, tak samozřejmě věnovali značnou pozornost na naší činnosti. A takže člověk musel spoustu věcí vysvětlovat, ale já to dělám rád, jak vidíte, takže mě to vůbec nevadí. No a takže v pátek v 8 hodin večer jsme skončili celý zabahněný s touto činností a zjistili jsme teda, že jsme na nic nenarazili. V sobotu byl výlov dopoledne, tak nám to nedalo a samozřejmě jsme si říkali, no tak ještě uděláme rekognoskaci znova podle plánku terénu a uvidíme, jestli náhodou nás neosvítí Duch Svatý a jestli na něco prostě nepřijdeme. Přátelé, byly různé dedukce, různé nápady. Ty nápady buď jsme na místě okamžitě zavrhli, anebo byly až tak fantasmagorický, protože víte, jsou tam hrozně zajímavé věci, protože pan František Císař v DST udělal třeba dole pod hrází máte elektrárnu, pak jsou tam dva domky vedle velitelství. Velitelství SS, který bylo za války, tak dneska je splundrovaný, zpustošený, no neskutečným způsobem. Nevím, jestli na tom někdo udělal nějaký zase podvod finanční, nebo jak to tam vlastně je. Ale vedle toho hned pod hrází je takový dlouhý domek, kde je teda, má být vodní elektrárna, která zásobovala zámek a má zásobovat vodou i vlastně voda tažená až na zámek, kde by měl být unikátní výtah až do hořejšího patra na zámku vody a pak samospádem nebo tlakem nějak rozváděna. Tak nás napadla taková věc, že ten SSák, který to na konopišti docela dobře znal a na ten plánek nakreslil spoustu markantů a krásných věcí, takže by vlastně v podstatě mohl využít i nějakých, protože podle mě, když se podívám na ty domky a přes cestu se podívám na svah a pak nahoru na zámek, tak jsem zjistil, že povrchově se to táhnout nedalo. No a protože tam je spousta kanálů a všude slyšíte hučení vody a tak dále, tak mně přišlo, že by to mohlo být tažený tunelem a v tom tunelu, že by klidně mohly být nějaký výdřevy nebo nějaký piloty nebo nějaký takovýhle věci. No, je to jedna z dedukcí. A samozřejmě na to, aby jsme to mohli prostě prozkoumat a aby jsme si mohli udělat nějaký obrázek, tak musíme mít zase opět nová povolení, protože jsme měli všechny povolení až na Žopín, na Žopínský most, na provádění teda jako sond, měření a tak dále. A teďka vlastně v podstatě musíme to kolečko znovu obnovit a znovu musíme požádat a prostě, jestli to bude složitý nebo nebude, v této chvíli já nevím. Ale řeknu vám ještě na rovinu druhou věc. Já mám a zastávám ještě jednu teorii a tu zatím nebudu zveřejňovat, protože samozřejmě nejsem sám, kdo by toužil po 400 cihlách bankovního zlata. Ale víte, ono všechno špatný k něčemu dobrý, že jo, Tomáši do Pelhřimova. Vždycky prostě, pokud něčemu rozumíte, pokud máte opravdu spousty informací a ještě k tomu znalost terénu, tak samozřejmě to je unikátní záležitost,
jak můžete skloubit a dát určitý věci, které jiní si myslí, že jsou sci-fi. Třeba Jára Mareš si taky myslí, že určitý věci na Hradišku jsou sci-fi. Ale já, víte co, já nejsem blázen. Já nejsem fanatický hledač pokladů. Já chci vždycky rozluštit i to tajemství, který se navinulo a proč ten poklad vůbec někdo někde ukládal. A jestli někdo píše nějaký knížky a prostě opisuje všechno tamhle z archivu a z tohle a pak to jenom trochu učeše, tak přátelé, já vás upozorňuji na to a tvrdím to a dám za to svou hlavu. Klein jako takový byl fenomenální člověk. Ani jeden z nás možná, který se dneska koukáte na moje živé vysílání, by jsme se z paměti Fausta od Goethe nenaučili. A on ho znal od prvního nápisu až do poslední stránky a znal ho z paměti. Takže když něco takového si člověk do toho mozečku prostě dá a zapamatuje a nesplete se ani v jedné vásnice, tak u mě to je fenomenální člověk. Za druhý, on byl i vlastně studovaný, protože to byl stavební inženýr. Měl 7 semestrů prostě výškových, tunelových výkopů a dalších prací. Takže on byl opravdu odborník par excellence, jak říkal můj konkurent vždycky ve filmech Helmut Genzel. On byl opravdu odborník par excellence. A třetí věc, která je, samozřejmě pokud něco bylo důležité pro říši, tak to bylo tajemství. Tak se probíhalo okolo toho tisíc jiných prací, aby se zakryl pravý důvod a pravá ta náplň těch prací, které se v tom terénu dělaly. Takže ani ty pamětníci nemohli tušit, že někde tamhle prostě, podívejte se, na Hradišku se dělaly kanalizace, vodovodní přípojky, kopaly se studny. To je jenom jedna věc. Pikovice se předělávaly jako vlastně v podstatě lázeňské městečko pro vysoké důstojníky SS. A tam se dělaly koupelny, rozváděla se voda, vodovody a tak dále, tak dále. Viz vrty u Sázavy dole v Pikovicích, když se jede ke Katce směrem. Já si ještě pamatuju, když jsem tam nastoupil na Hradiško, kdy tam, kde dneska jsou koně a tenisové kurty, v soukromých rukou byly podzemní 2 ohromné vodárny, kde byly ještě bojléry i s budíkama německý na vodu a tak dále a tak dále a tak dále. Němci dokonce chtěli udělat most, který by byl z Davle do Pikovic, aby to měli propojený a pak oprášili i stavbu tunelu, který byl za prvé republiky projektován, dokonce pod Cekankou dole byl provedený výkop a tam měl být postavený kolejnice, měly být svedený přes most do tunelu, ten měl vycházet za mandátem a vlastně v podstatě ta trať měla jít až na Slapy, protože se počítal s tím, že by bylo využití i pak ke stavbě Slapské přehrady a tak dále. Takže Němci věděli o každém prdu, jak se říká. A z každého prdu chtěli udělat kuličku. Protože jim to vyhovalo a oni věděli, proč to dělat a proč to dělají. Co se dělo potom, samozřejmě, to už je jiná otázka. A je to otázka, že máte projekt a ten projekt graduje někdy ve 44. roce a najednou vidíte, protože už se blíží další rok a
konec války, jak vidíte, že to všude prosadáváte, a že je potřeba uklidit to důležité a to nakradené. Takže to důležité, to byla ta různá příprava různých výrob od roku 42. A to, co bylo tenkrát na konci války ještě různě v transportech a na kolejích a různě uskladněno, bylo potřeba taky někam schovat. A protože tady byly k dispozici docela velké, značné prostory, proč to nenavést zrovna tam, kde to zná K.H. Frank, který řídil tyhle operace, na přímý příkaz nejvyšších představitelů Třetí říše od Hitlera počínaje a Bormanem a Kaltenbrunnerem a všema konče. Samozřejmě na konci si každý přihrával kuličičku a každý dělal malá domu. Proto já předpokládám a myslím, že právem, že K.H. Frank, když ukradl insignie Karlovy České univerzity, že je rozhodně neschovával někde v Praze ve sklepě, ale že si je schoval přímo v těch Štěchovicích. Protože proč by jinak tam jezdil každou chvíli na kontrolu. A pozor, nebyl sám, bylo kolem něj suita nejvyšších důstojníků a nejvyšších specialistů. A víte sami dobře i od Járy Mareše a od těchto vydátorů, který natočili různé dokumenty, ARD, ZDF a tak dále, Rakušáci, Němci, že v těch Štěchovicích se najednou začaly kumulovat tyhle ty špičkový lidi od Kamlera počínaje a Krugerem a dalšíma konče. Takže to bylo pro tyhle ty, pro to uschování těch věcí důležitý. Tak jestli někdo dneska tvrdí, že ve Štěchovicích na Hradišku nic není, tak přátelé, já do konce života, já doufám, že to vytáhnu a že to potvrdím, ale já budu tvrdit, že to tam prostě je. Protože ty indicie, ty důkazy a ty všechny věci dohromady není možno udělat jenom takovou mlhu nad něčím a pak tam najít jenom jednu připosranou Frankovu štolu, kde skoro metr a půl ve vodě se válely bedny s bezcennýma papírama. Samozřejmě někde jinde byly ještě jiný, o kterých Američani věděli a který teda potřebovali odvést, tak proč by nekopali Frankovu štolu, když tajně bok vedle naložili to, co bylo pro ně i důležitý, že jo? Jo, ale to vůbec nevylučuje nic na tom, co říkám, že na Hradišku prostě jsou věci a podle výpovědi svědku, ne podle pana Gencla nebo podle nějakých prostě bla, bla, bla. Tak na Hradišku je spousta ceností, opravdu spousta ceností. Potvrdili mi to svědkové z přehrady, potvrdilo mi to i výpis z transportní listiny, kdy to odvážel vlak po tajné poradě v Hohenlichenu, kde byly všechny tyhle ty pohlaváři, který prostě řídili tuhle tu ohromnou akci. A Birke, to je krycí název Otis Korzenyho, který ten vlak doprovázel. A není pravda, to je to, co mi Jára Mareš jako boural ty bábovičky s těma vlakama, není pravda, že se vlak nemohl dostat. Protože Jarda sám teďka přišel na to, že Američani vlastně nejeli do Německa s těma dalšíma bednama, ale jeli do Rakouska. Takže ten vlak mohl přijet od Kaplice, mohl přijet od Rakouska, mohl přijet od Polska, nemusel vůbec nějakým způsobem
způsobem to. Stačí, když se dostal prostě do těch Měchenic. Protože i z Měchenic přece posledním transportem vlakem byly odváženy vězňové z koncentračního tábora, který zachránili až partizáni, když zastavil u Olbramovic. Takže vidíte, že ty vlaky jezdily. Nejezdily těma tunelama, kde byla zbrojní výroba, ale jezdily trošku bokem, ale jezdily přes ten Benešov a tak dále. To je věc zase dalšího bádání, jo, ale jako každý může bádat na vlastní pěst, jak chce. Takže přátelé, to je to, co vám chci říct. Takže vrátím se na Konopiště. Konopiště pro mě teďka momentálně, ještě když prostě je takováhle situace koronavirová a tak dále, je pro mě alfa a omega. Nikdy jsem nezaznamenal, i když všechno je možné, že státní složky by někde na to narazili anebo něco vyndali. Protože vždycky tam byla skupina lidí a ta skupina lidí, tam se v podstatě to nedá dlouho utajit. Vždycky se někde u piva v hospodě zaprášilo někomu boduby, jako majoru Kozlovi u guláše na Hradišku. A oni se i rádi trošku, když se připili, jak se vytahovali. Takže já věřím, že to zlato, ty 15-kilový cihly bankovního zlata, tam dodneska jsou ukrytý. Nepátrám potom jenom já, pátrá potom spoustu lidí, spoustu skupin, jiných, tajných. Dokonce vám můžu říct, že koupili hrázděný statek na Kvojenu, který začali rekonstruovat, zbourali stodoly, upravili trochu terén, ale mimo to hlavní jejich náplň byla hledat toto zlato. Vím i na kterých místech samozřejmě, protože to se nedá utajit. To se nedá prostě utajit. To je tak, jako když mužík dneska někde se bude ošmrdlovávat, tak každý, kdo tam uvidí, tak první, co si řekne, a mužík tady hledá poklad. A už toho bude plná vesnice, už toho budou plný hospody, až je otevřou. A teď si o tom povídají jenom teda doma, ale to se taky roznese, že jo. Takže, přátelé, to je opravdu až někdy i zasmání. Ale já samozřejmě budu pokračovat. Budeme to mít teďka trošku stížený, ale já myslím, že to není zas tak velký problém, aby jsme ten problém dokázali překonat. Tak se máte na to těšit, protože samozřejmě nemůžu všechno dávat na Facebook hned, i když bych rád vás informoval a něco vám ukázal, ale přátelé, jako nesmíte se na mě zlobit. Zatím vám musí stačit určitý archivní věci a musí vám stačit věci, které můžu pustit vždycky až po domluvě, nebo protože já už nejsem sám, jo, je jako mužík hledač a tohle. Už jsme skupina a taky je někdo, kdo financuje určitý záležitosti, že to nejsou malý peníze, já bych neměl 50 tisíc nebo 60, abych zajel k lovci pokladu a tam si koupil drahý detektor a tak dále. Prostě bohužel moje slastné chvíle, když jsem šahal do kufříčku a vytahoval jsem penízky, už je dávno nenávratně pryč. Takže musím být spokojený, srazit pérka, jak se říká, a stát v pozoru a salutovat. Tak nějak obrazně, přátel, obrazně. Zase se nesmím tak podceňovat, že? No, tadyhle se podívám, co mi tady píšou. Pepa Horvát, dobrý večer, Aleš Krištof, zdravím Aleši. Pepa,
šéf Helios, všechno nejlepší k svátku. Já taky děkuji. Pavel Štort se ptá na hradišku, jaké podloží, břidlice. Je tam břidla a taková specifická, protože místama to je tvrdý jak beton, místama se to rozpadá jak hovňous. Takže je tam břidlice, ano. Zdeněk Kultásek. Pepo, já ti věřím, že tam něco je, proč by potom někdo z Jihoafrické republiky nabízel v roce 75 80 milionů dolarů za 20 beden, který se vybere podle čísla. No, přesně tak, protože tato nabídka padla a na základě tohoto vlastně začala akce Medník, akce Omnipol a firma Fujiyama. To byly ty jihoamerický nějaký bývalý možná, nebo potomci, nebo a ty věděli přesně, kde mají začít měřit a kde by se co jak měli. Oni měli dokonce přesně koje označkovaný, očíslovaný, a kde jsou cennosti, kde jsou brilianty a kde jsou ty další bedny a další bedny. Takže přátelé, je přebednováno, teda aspoň na Hradišku a v nejbližším okolí. Určitě se kouká Zdenek, takže Zdenku, oni i ty Krňany mají něco do sebe a tak dále a tak dále. Oni v podstatě ve všech těch roklích, které jsou od Hradiška, od Čepcina, Závisti, až po Krňany a Vysoký Újezd, tak všechny ty rokle mají svoje specifika. Tam byli samozřejmě vyslýchaní lidi a prostě ty podávali určitý informace, jak tam zajížděli tohle, jak tam vezli bedny a tak dále, tak dále. A ono se to tradovalo, pak se k tomu přidali různí pohádkáři, hospodští a nakonec z toho bylo 10 nákladňáků beden a nejenom jeden a nejenom munice, ale i poklady. Takže člověk jako opravdu musí léta střádat a pilně bádovat nebo badatelsky pracovat, aby se k tomu dostal, k tomu meritu původnímu, a ne k tomu, protože víte to, jako když to slyšíte, tak byste okamžitě vzali bagr a okamžitě šli na to místo a začali bagrovat. No, jako to se mi stávalo vždycky v těch začátkách. To jsem takto dělal, na to jsem prostě prošustroval spoustu peněz, ale nelituju toho, protože chybama se člověk učí. Takže Petr Jánský přeje všechno nej. Říkám všem znovu a děkuji za přání k narozeninám. Takže o konopišti, protože na konopišti se pátralo přátelé všude a takový ty místní vědátoří, že jo, Karle, nebo další a další, tak ty samozřejmě bádají na vlastní pěst a vědí, že se pátralo na Chlumu, že se pátralo kolem Vatěkova, že se pátralo na cestě kolem Kožlího až k Muničákům, v Tvoršovicích, že se pátralo u Bezeovic, že se pátralo prostě všude. Přátelé, to zlato nedalo a ty cennosti spát nikomu. Nešlo už ani o nějaký tajný výzkumy a seznamy konfidentů gestapa. Přátelé, ono opravdu šlo o cennosti. Protože třeba podle jednoho plánku a výslechu SSáku, vyjeli jsme z konopiště dvouma Mercedesama. Jeli jsme okolo dvou rybníků, to znamená konopišský, papírenský, až jsme přijeli na silnici, sjeli jsme na můstek přes řeku, nebo potok, tam bylo psané řeka, načež jsme vyjeli na vrchol stoupání, kde byla cedulka Fuchsbergu. Takže jsme zastavili a šli jsme pěšky
na nedaleký kopec, posetý velkými balvany, kde stála kdysi na vrcholu nějaká zříceninina. Prošli jsme touto zříceninou 200 metrů na okraj lesa, po okraji lesa ještě 150 metrů a znovu z hůru do kopce směrem k hradu, kde uprostřed byla nevelká prohloubenina. Takže to je výpověď esesáků i Kleina, který k tomu maloval různé obrázky. A přátelé, nebudu se s tím tajit, protože jsem samozřejmě vytipoval tu trasu a přesně tak, jak to kdysi bylo, je to hrad nebo zřícenina hradu States. Opakuji znova, zřícenina hradu States. Dneska, když tam půjdete s detektorem, byly tam prováděny archeologické průzkumy na hradě, našel se tam pečetidlo, klíč a zasypaná hradní studna, ale vnitro tam provádělo docela spoustu aktivit. Ovšem, problém je v tom, že ten kopec hradu States byla dopadová plocha. Takže tam najdete spoustu granátů, spoustu sepin, pardon, roztržený granáty, ještě plný tritolu, že Milane, jestli se koukáš, že jsme toho tam našli spousta, a Štěpáne. Tak, máte možnost, protože je možné, že to nikdo nenašel, že tam něco zakopaného je. Ale jako můžete to zkusit. Můžete zkusit klidně na hradu, zříceniny hradu State, najít to, co tam ty esecáci vlastně měli dát. Takže přátelé, dávám vám tipy k nedělním a sobotním procházkám s detektorama. A ze stejce by měla vést chodba až do té vesnice dolů a v jednom statku má být zazděný vstup. No, kousek od tamta jsou Bezejovice. Víte sami dobře, že Bezejovice dodnes skrývají svá tajemství, ale ne, že by je skrývali na pořád. Já se postarám o to, aby to tajemství jednou provždy přišlo na světlo světa, jak se říká. Požádám svého asistenta Augusta, jestli by byl tak hodný a nalil mi trochu ledového čaje, abych mohl ještě chvíli mluvit, protože samozřejmě ty hlasivky nejsou vychlastaný po tom, že dneska Josefa, že? A nebo že jich bylo za těch 72 let každý rok ten svátek byl. Já si pamatuju ještě ve starý útě, když na Josefa chodil pošťák. To byl pošťák, který chodil v té uniformě a děkuji, asistentko. Chodil s tou koženou brašnou a on dostal vždycky v každém baráku, tak dostal prostě štamprdle a v té době, to si pamatuju, byl ještě metr a půl kolem silnice Knínské, to je Dobříšno, stará Husnový Knín, tak byly ještě v metrový závěje sněhu. A tenhle ten pošťák, ten znal prostě jména králíku, který jste měli v králíkárně. Tak ten tam sebou lupnul do té závěje, jako kluk si to všechno pamatuju. Já si pamatuju, když se stavěly silnice ve Staré Huti a kolem Dobříše, tak se vozila ta šotolina z Hald, jak je Halda u Příbramy, jak se těžil uran, tak se dělaly z toho nové silnice asfaltové. A v té šotolině byly kousky hnědého doutnáku, odřezky, který se tam povalovali, který tam ty střelmistři
prostě vyházeli do té haldoviny. A já jako kluk jsem je sbíral a sušil jsem je v troubě. A pak jsem do patron, do železní Hilzen, který se tam válelo po lese všude, protože tam byl vojenský styk u Altánu. Takže jsem ty hilzny sbíral a naplnil jsem je, nastrouhal jsem, to jsme schánili s klukama vždycky nožičky od jab, od motorek a ty byly z elektronu. Takže když jsme sehnali ten elektron, tak se to pilovalo, pane, na hublinky a v lékárně jsme si kupovali hypermangan. Oni nám ho nechtěli moc prodávat, protože věděli, že to používáme na tyhle výbušniny, no ale nakonec vždycky jsme někde sehnali skleničku, byli jsme celý fialový, no a z toho se dělali krásné dělobuchy. Nasypali jste to do patrony, dali jste tam kousek toho luntu, zmačkli jste to ve svěráku, celý jste to zabalili do provázku a když jste chtěli, aby to dělalo pořádnou řachu, zdravím Štěpáne, tak jste to ještě normálně zabalili do sádry, udělali, posádrovali a prostě, aby to mělo opravdu grády. Přátelé, to byly takový dělobuchy, že si to nedovedete ani představit. No, těch průserů s policajtem Frantem, Franta Karela a další, to bylo nespočet. Ale co se dá dělat? Takový jsme byli my, kluci pováleční, kde ještě si pamatuju, když Američani lítali bombardákama a pouštěli ty rušičky, tak to jako kluci jsme vždycky běželi na louku a oni vypoukli z toho ohromný oblak těch proužků hliníkových, ono se to třepotalo, no a teď to padalo dolů a teď mezi tím padaly různé obálky a jednou jsem jednu sebral a ono se z toho kouřilo. A já to přines domů, táta mě seřezal prdel zavolal policajty, no, tak přijeli nějaký pyrotechnici možná tenkrát, nebo co to bylo, a obálku odvezli. Co to bylo do dneska, nevím, jestli to byl suchý led, a u toho byla čokoláda, aby se nerozstavila možná, tak si policajti tenkrát smysli, no nevím, ale pamatuju si všechno, to lítali balóny, když se vám to přistálo na střeše, byl na tom červený kříž a tak dále. Já si pamatuju velice dobře tuhle tu dobu, ale bohužel v té době jsem mohl mít perfektní informace, no ale já byl klučina, že jo, a krát jsem zedníkům lípy a globusky a startky a kouřil jsem tajně na cestě do školy, no jako každý kluk. Byl jsem sígr, chodil jsem za školu, ale prostě historii válečnou tam mě provází možná od narození. Já jsem, přátelé, přečet, já ležel v knihách od Merezjeva, který se plazil prostě, po já nevím co, to bylo opravdu, já byl knihomol. Já jsem čet ve dne v noci i pod dekou, s baterkou normálně, v noci, když to bylo zajímavé, tak jsem to hltal a já to prostě musel dočíst a říkám, to bylo vejprasku a všeho možného, ale ta historie mě zůstala, jak vidíte, do dneska. Tak, já se podívám tadyhle vedle, takže ještě pán píše, Pepo, nějak se to zasekává. Aspoň mě, kde máš kořálku, když máš svátek. Štěpáne, já jsem dneska pracovně byl dvakrát mimo Prahu a bohužel ještě jsem nestihnul si dát ani štamprle, protože jsem vez dvě auta, jedno jsem vez z Doxa, jedno teďka ne, před chvílí z Mladé Boleslavy Mercedes a nemůžu si dovolit je nabourat, jo. Takže se omlouvám, musel jsem se napít. Takže přátelé, ano. Takže Štěpáne, jako o tom to je.
Jo, Píšarian píše, jo, Knínská Pepo, no, vzpomínám na jeho tatíka a na všechny ty vylomeniny a my jsme měli les za prdelí, jak se říká, a hrali jsme si na vojáky, to bylo samý tata mužík a pane, to jsme se vyřádili, přátelé, mobily, internety, televize, nic takového nebylo. První televize, když přišel Rubí, nebo co to bylo, tak se celá vesnice přišla podívat. Na, bylo tam skoro nic vidět nebylo. Pak se, kdo měl štěstí, tak se začalo, že a jestli chce barevnou televizi, přátelé, tak se prodávali pod rukou a různě, protože nedalo se jinak. Ale to byla folie, kterou jste si nalepili na tu krabici té obrazovky a to byla modrá, červená a zelená. Takže jste měli všechno, jako když bylo něco z přírody, tak to jakž tak, jako se dělo. Ale když byl nějaký prostě něco, oni dávali většinou tenkrát váleční filmy a komunistické věci, ale přátelé, to byly horory, pak se dělala lupa zvětšovací, aby se zvětšil obraz, tak jako akvárium na rybičky, jak byla placatá čočka, která se naplnila vodou a to se postavilo na stojanu před tu obrazovku. Přátelé, lidi si dělali sami v práci, tajně samozřejmě, antény různý. Byli tak šikovní, že si dělali v kalorce třeba, nebo u Beldíka, nebo tak si na U Yorku, jak dělali svěráky U York, že jo, u nás na nádraží, tak si chlapi dělali antény a dokonce byli tak šikovní, že si to dokázali udělat tak, že chytali dokonce i Rakousko. V té době to prostě dneska týhle technice a tomhle to neuvěřitelný. No, prostě to jsou vzpomínky, které jsou krásné vzpomínky, ne že nekrásný. Takže taky ty jsi střílel u Altánu, no jo, tak střílel se i u Loukotů na zahradě a policajti potom přišli pro pistoli a táta jim dal ten starý bubínák. No a pak říkal, že ještě na zahradě máme zakopaný samopal a oni by to bývali rádi rozkopali tu zahradu, no, takže jako byli, to byly klukoviny, že jo, ale prostě stalo se. Tak přátelé, já se podívám, že se mi tady kumul docela zajímavý dotazy. My jsme dělali Petriánský, do plemenářských rukavic jsme dali trochu acetylenu, no, to jsme dělali taky, samozřejmě naplníš to a provázek zapáš, to je řecha, že spadne fabrika, že jo. A hlavně kyslík a zapálená šňůrka byla toaletní papír, potříkaný benzínem, no to byly řeky. Přátelé, nesmíte to ale dělat, samozřejmě to jsem taky zkoušel všechno. Nesmíte to dělat v uzavřeném prostoru. Vysklíte všechny okna. To je prostě opravdu řecha jak neskutečná. Petriánský dýmovnice ze školních pravítek, no to mi povídej. Ale s válečnou municí jsme se taky setkali a dodnes se divím, že mám čím psát a vůbec, že tu jsem. No já se divím, ptám to mě taky, protože já když jsem chtěl na Rubříši vyčoudit školu, protože se mi nechtěl učit, tak tam byly ještě v naší staré škole, že jo, to už si pamatujeme jenom my všichni, tak tam byly veliký kamna, v těch se topilo a samozřejmě, když jsme chtěli vyčoudit, chtěli jsme, aby byl průser nějaký a aby se neučilo, tak jsme vzali kus celuloidu, že jo, jako rozlámali jsme trojúhelník nebo pravítko, zabalili do toho a zapálili, zadusali a celá třída byla prostě pod čmoudem, neskutečným smradem. Takže většinou nás vyhnali ven, že jo, tak se šlo ven. No, průser, Žákovská, tu jsem se radši schovával, protože táta by mě zabil a to byla každý den nějaká poznámka. My jsme chodili ještě přes Zámecký park, já tam měl strejdu, tak přes Dobříský zámek kolem rybníka, tam byla jeskyně a
A tam, no prostě, my jsme se vyblbli úplně neskutečně. No, přátelé, nebudu zacházet do podrobností samozřejmě. Jo, Honzík Píšel píše, Jeník měl parabolu na ZDP a ARD, STB nám to na Kinský potěla. Jasně. Zajímavý je i ta informace, co tvůj táta mi samozřejmě dal, kdy vlastně tvůj děda, že jo, doprovázel ty SSáky z toho Hradiška, z těch Štěchovic, u pouští, u lesa stála ohromná kolona a on teda, protože byl v té revoluční, jakoby v tom nadšení, tam dost asi šajba, protože měl k dispozici motorku se Sajdou, no tak tam přijel a vyjednával volný průchod přes Huť a přes Dobříš a dál na ty Čimelice těmhle sesákům. A ten mi, tvůj táta mi říkal teda, že byl přítomen vlastně tomu, když to vyjednával, takže ten velitel zastřelil jednoho SSáka, protože nějakým způsobem tam došlo k rozepři a ten je tam pochovaný dodneska pod těma sloupama toho vysokého napětí. Ovšem, samozřejmě dneska najít hrob, bylo by to zajímavé najít ho, určitě měl i známku a všechno, ale jako bylo tam, blbě by se tam dalo měřit, ale teďka to posekali, ty stromky vyřezali, takže možná, že by se to zlepší, lepšíma detektorama, spousta detektorářů tam samozřejmě chodí hledat, protože vědějí, že tam stálo to SS a oni tam stáli jenom chvíli. No a pak pokračovali přes Huť a ke Kostelíčku a směr Čimelice. Máma mi vyprávěla, když Němci, když ustupovali, tak přijeli v Huti na náves, tam u holičku před hospodu, tam složili z nákladáků asi 10 sudů marmelády a říkali lidi, berte si, jo, a nějaký to jejich máslo nebo sádlo, nějaký ten tuk. A říkali lidi, berte si, aj to sežerou Rusáci. Takže takovýhle zkazky samozřejmě člověk pochytil od svých rodičů. Táta byl totálně nasazený v Německu, takže si tam uhnal v řady na 12 terníku, protože tam měli jenom čmundu, to byla káva zrnková, ne jako kafe, to ale černá, černá tmunda a do toho si lámali chleba. A když sehnali cukr, tak si to osladili kostkou cukru a byli rádi. Takže on tam byl vlastně totálně nasazený, přežil bombardování, vrátil se, ale vrátil se s vředem na 12 terníku. Takže bohužel tati, tati země lehká, rodiče oba dva, matka i otec už jsou po smrti. Říkám, těch zkazek a povídek by bylo mnoho, co jsem vyslech. Takže tadyhle jsou přáníště a cerené. Já děkuji, že a moc vám děkuji za to, že Pepíkovi, nám všem Pepíkům, teda i mně, přejete vše nejlepší. Václav Svoboda, Václave, zdravím tě. Hodně se baštilo, vzpomínám na své zařízení, satelitní příjem, který jsem si postavil pozicionérem na družici v roce 88. No Václave, 88 to už je docela dobrý věk, jo, ale v těch 50. letech a tak dále, když pak přišly ty první televize, to byly nepředstavitelné satelity, co se stavěly na střechách, ono to padalo, zapoukal vítr a rozbili to střechy, to byly prostě paraboly, no, neskuteční antény 4 metry dlouhý, prvků jak na stranu.
No prostě sranda. No víte, dneska už ty mladí, když nechodí teďka kvůli covidu do školy, tak musí být hrozně blbí, protože to se můžou naučit, že? Za druhý budou závisláci na té technice. Oni už nebudou vědět vůbec nic, vůbec. A když jim něco potom budete vyprávět nebo řeknete, tak na to budou koukat, že to sci-fi, že se budou jak Alenka v říši divů. Protože přátelé, on se každý tomu směje, ale my, který už pamatujeme, tak si pamatujeme úplně, pokud nemáme Alzheimera, anebo prostě to, tak samozřejmě si pamatujeme všechno. Já jsem do Prahy jezdil schánět magy, na magy, blbý koření, teda dobrý koření, já ho používám hodně. Na blbý koření magy se stály fronty. Podpláceli se prostě v krámech vedoucí, aby vám nechali dvě skleničky. Ráno, když se chodilo do krámu, tak jste čekali, kdy přivezou výborný chléb, samozřejmě. To nebyly prostě šunty jako dneska. Mlíko bylo ne v lahvích, já si pamatuju ještě, že bylo kombík a že se nalévalo do bandasek. Pak teprve přišly láhve na mlíko s těma uzávěrama modrý, červený. Ale každý pátek jsme museli třeba ráno stávat ve 4, museli jsme stát v frontu u masny, u kapličky v masně, takže každý vzal stoličku, stál tam a pak musel do školy nebo tak. Každý pátek přivezli maso a bylo na příděl. Takže když jste měli hodně dobrý známý v té masně, tak vám skovala kousek možná jatýrek, anebo dvě ledvinky. Ale maso, kotlety, řízky, to bylo podle členů rodiny. Kousíček na polívku, hlejte se, to opravdu to si nedovede nikdo dneska už vlastně v podstatě ani představit. A to bylo jenom na neděli, přátelé. Přes týden, pokud jste neměli králíky nebo holuby, tak přes týden prostě nebylo maso. Takže se vařilo všechno možné. A já vařím hrozně rád, protože já jsem to odkoukal od mámy. Pak mě naučil život samozřejmě. Takže vidíte jídla, který dávám, to všechno vařím sám. Doprostřed najít nechci, i když mě to už nabízelo spousta lidí. Ale já ze sebe prostě takovýho šaška dělat nebudu. Protože to je opravdu jenom o penězích, je to pro peníze. Lidi jsou falešní k sobě. To vidíte jenom, když si vezmete poslední den, pátek, kdy mají být pod pokličkou těch 60 nebo 70 tisíc. Tak vidíte ty pohledy a každý psycholog by vám řekl, co se v jejich nitru odehrává. A já je pozoruju, když je přímý záběr, jak se jim ježí fousy, chlupy a chloupky ženským na rukách. Protože to je pro ně opět ohromné napětí. A mít 60 tisíc a nemít, tak je taky docela zajímavý efekt. Tak ať nikdo neříká, že ty peníze tam hrajou ohromnou roli. A to umění vaření, teďka už se opakujou tu celý týden samý krémy a samý prostě tyhle ty, prostě jsou to sračky. Jo, a když dělá někdo, tak dělá zase jenom hovězí vývar a dělá knedlíčky a nudličky a zase jako není to ono. Jo, když uděláte něco, co jste vymysleli, co má prostě, nemusí být ani v kuchařce, tak to je, myslím, umění to umět prodat. Ale zase nevíte, kdo je nadržený na prachy a kdo vám to bude sabotovat přidělováním bodů. Že? Takže teď jsme se dostali vlastně od pokladu, od konopiště, od mého mládí do Břízka a od mého koníčka vaření
Takže jsme se dostali vlastně až vlastně v podstatě sem. No přátelé, co vám budu povídat, nebudu to moc protahovat. Ještě se tady podívám. Ano, Václave, takže tobě jsem už odpovídal. Pavel, David Rydlo říká, že to musím dohnat, no já se pokusím to dohnat. Robert Srdínka, všechno nej, nej. Tady se podíváme ještě dál, tady ještě jsem narazil na Jardu Fischera, tak Petr Janský. Přeskočil jste můj návrh, a to dát si všichni na zdravíčko tu štamprličku. Mám už nalito, ať se něco děje, když je ten sváteční den, pane Pepo. Tak, přátelé, ono, svinstvuje, Zdeněk Wolf ještě na zdravíčko, Lucie Pálková pozdravujem a prajem všechno nejlepší, my na Slovensko těž, kamaráde k tvému svátku všechno nejlepší a tak. A Petr Janský teda dal návrh nějaký, já si dojdu pro Moravskou slivovičku, která, Filipe, jestli se nepletu, je speciální odrůda, druh, takže já stanu od počítače, dojdu si pro tu štamprličku a pro tu slivovičku. Přepravte si, přátelé, teda každý ten svůj kalíšek, ne, že bych vám to přes obrazovku mohl nalit, i když bych rád, ale imaginárně si teda ťuknem a připijem. Takže přátelé, dones jsem moje tělo až sem k vám znovu. Tady je ta speciální vodička, která má opravdu grády. Tady si na to beru krásnou napoleonku, aby jste neřekli, že si to nalívám rovnou do sklenice od hořtice. Otvírám závěr, Filipe. Určitě koukáš, tak určitě tam už držíš lampičku. Nebudu to přehánět. Takže přátelé, rád jsem s váma dneska pohovořil, rád jsem, že jsem vám mohl tímto novodobým způsobem popřát všem Josefům dalším, nejenom mě, a dalším a Josefkám a Josefínkám k dnešnímu josefskému svátku, protože mám takový pocit, že ten svátek se asi slaví ze všeho nejvíc, protože přece jenom ten svatý Josef, jako jsem já, s tím svatým to nesmím přehánět, se bude slavit hodně a hodně dlouho ještě, pokud nás to teda situace pandemie a covidu a pan ministr vnitra Hamáček dovolej. Takže všem, který zajímají poklady, který to berou vážně, nejsou to posměváčkové, dokážou ocenit snahu a práci jiných. Přátelé, nechci se rozbrečet, jsem ještě chlap, i když je mi 72. Ale mě to velice těší. Velice mě těší, že mám tolik příznivců a chtěl bych dokázat. Ono někdy chtít je pravý opak něčeho jiného, ale já bych chtěl dokázat, že mám aspoň v určitých věcech pravdu. A proto taky mám tolik přátel, asi tolik příznivců, protože je to oblast zájmová, která všechny zajímá. Tak já to nebudu protahovat.
Petře Chaloupka, všichni, celá moje skupina, všichni moji přátelé a všichni, co mám na Facebooku a přáli a ještě budou přát a ještě mě budou poslouchat do budoucna a budou mi fandit, přeji všechno nejlepší. Tak na zdraví. Přátelé, přátelé, nezlobte se, ale podívejte se, ten covid se ve mně asi zbouřil teďka. Asi jsem ho zabil. To je neskutečná síla. Tak. Teď jsem si teda opravdu vypálil ty drážky. Takže s tím, přátelé, bych pro dnešek skončil. Tak nějak jsme si popovídali o životě a o těch věcech, které nás zajímají. Moc jsem to nerozváděl, ale když prostě to bude možné, tak já ohlásím, kde bude živý vysílání. Víte, mně to připadá trošku jako, je to takovýho moc, tady z jedné strany je politický jako pan Šlachta, teďka Jarda a badatele a tyhle. Oni samozřejmě ty badatele to dokážou dát dohromady na úrovni, ale já zatím jako k tomu nemám podmínky a prostředky, ale já jsem rád, že se takhle jako setkáme a o to víc si budeme cenit toho, že když si na Facebooku něco napíšem a odpovíme a dáme si nějaké rady vzájemný. Tak jako dneska jsem na pár různých věcí už odpovídal a budu ještě odpovídat. Takže přátelé, přeji vám všem dobrou noc. A tímto ukončuji dnešní mimořádné josefovské vysílání a mějte se moc krásně. Ukončuji toto živé vysílání.